hořem půl, vodkom půl opilý, vázal jsem věnec svých písní, z bodlačí, z pokřivy nehezké, z trní a ze slz byl uvít. Uhelný prach sedl mi do očí, rubíny sertů mi uhly, ze vlasů, z vlasů a z obočí visí mi rampouchy uhlí. Kdo bez hříchu nech kameny na tě háže, srdce chce ti odpustiti, však čest domu jinak káže. Sám dožiju, bez tvé lásky jen ten život dlouho trvá. Labutinko, labutinko, labutinko černobrvá. Bože, co jsem chodil světem, jednu záští srdcem táhlo, jeden odpor dýchal duší. Jsi-li z mojí domoviny, rozumíš mi? Mou zaťatou pěst, můj vzdor, hněv kopkopa z beskyd a z hor. Tak málo mám krve a ještě mi teče z úst. Až bude růst nade mnou tráva, až budu hnít, kdo na moje místo, kdo zdvihne můj štít? Jedenkráte kolem mne šla láska. Vlas černý padý k pasu a sladkým hlasem hovořila ke mně. Vy dobrého jste srdce a s vámi bude šťastná každá žena. A krátký plachý pohled, jenž více řekne, že její sladká slova, jež řekla sladkým tónem, jak mluví se v mé vlasti útěšina, šel z její řečí. A já, jenž dávno vypil až v hořké kvasnice života číši a z knihy žití bílé vyrval listy, já řekl drsným tónem, tak jak mluví dav černých mužů hore, tam pod Ostravskou plání, bez konce slečno. S oným půjde štěstí, jenž bude vaším mužem.